Zdravím, já jsem Super Kravaťák a vítám vás u dalšího návodného videa ke hře World of Tanks a dnes se budeme věnovat Tank Rewards. Máme tady další možnost vjezdit si nějaké nižší týry, ale zcela zdarma, nižší prémiové týry, abych byl přesný, anebo řadu dalších odměn, některé jsou, bych řekl, velmi zajímavé. O co půjde tentokrát? Máme tady akci Tank Rewards od 5. do 29. března, ono se to zdá, že je na to dost času, ale je potřeba říci, že ty podmínky nebo ty mise, které vás dovedou až k tomu kýženému cíli, tak ty mise značně jsou stíženy, nebo přituhlo, řekl bych, ale pojďme na to postupně. Takže od 5. do 29. března máte možnost si vyjezdit v Tank Rewards spoustu cen. Co pro to musíte udělat? Především musíte plnit mise, ale rovnou řeknu to, že opět budete pracovat na té známé stránce tankrewards.eu. To je tahle ta sranda, sem se dostanete dvěma způsoby, buď do svého prohlížeče napíšete adresu tankrewards.eu a nebo z té původní stránky, kde jsem začínal tohleto video, kliknete na to tlačítko přihlásit se, které je tady, takže vraťme se na to, přihlásit se. O tom až později, teď se pojďme věnovat těm jednotlivým misím. Takže máte tady 2, 4, 6, 8 misí. Tady máte možnost pak získávat body do Tank Rewards. Mise, odehrát bitvu, to je v pohodě, ale pozor, tady si dávajte pozor na to omezení, protože tady třeba to je jednoduché. 2. až 10. tier. Ale někde to máte týry třeba 2 až 8 anebo 9, 10, takže nemůžete všechno splnit s jedním typem stroje. Kromě té první, ta je jednoduchá, další máte odehrát 10 bitev a umístit se mezi 10 nejlepšími na XP. To už je přece jenom trošku složitější, jo, 10 bitev a tady máte právě týry 2 až 8. Jednou tedy za den, tady za to máte 10 bodů, za to první 100 bodů. Za tu další 20 bodů odehrát 20 bitev a umístit se mezi 10 nejlepšími na XP a zase týry 2 až 8. Pochopitelně jednou za den dostanete 20 bodů. Ještě ani nebudu počítat tady tyhle ty odměny, nějaké malé sady, nářadí, lékárničky, hasičáky. Půjdeme dál, čtvrtá mise, máte tady 30 bitev, zase 10 do 10. místa na XP, týry 2 až 8. Zase tady máte nějaké nářadí a tak dále, ale 30 bodů do Tank Rewards. Další 10 bitev do 10. místa na XP a tiery 9 a 10, 20 bodů do Tank Rewards. No a další 9. až 10. tier, 20 bitev do 10. místa na XP a z toho máte 30 bodů do Tank Rewards. Předposlední, zase tier 9 až 10, máte odehrát 30 bitev do 10. místa na XP, 40 bodů do Tank Rewards a pak je tady ještě tahle ta jedna mise, nebo ta poslední, já to takhle posunu, tady máte 200 bodů do Tank Rewards a odehrát 5 bitev a být mezi 10 nejlepšími a zase vozidla 2. až 10. úrovně. To bychom měli to, co můžete plnit každý den, nebo měli byste plnit každý den. A teď, co je vlastně v tom celém balíku těch odměn? Rovnou na to půjdu trošku odzadu, to, co je na tom nejlákavější, tak to je pro každého různé. Ale za mě určitě blueprinty, dny prémiového účtu a na konci máte také prémiová vozidla. Máte tam českou T-34-85M-ku, ruské metko a máte tam to STRV, ten zásobníček švédský, šestkový. Rozhodně se vyplatí si to vyjezdit, ale vyplatí. Pochopitelně trávit tuto Vánoce nemá smysl. Je to ale skutečně náročnější, než byly ty předchozí Tank Rewards. Dá se to vyjezdit, ale trošku snahy do toho vložit budete muset. Půjdeme se podívat tedy na jednotlivé ty ceny a já vám zase sdělím, jako to bylo u minulého videa k Tank Rewards, co bych si z toho vybral. Takže začínáme nejprve na týru 1, abyste se dostali na tyhle ty jedničkové odměny, tak potřebujete nazbírat 700 bodů do Tank Rewards a pak si můžete vybrat jednu ze tří možností. Buď ta první, kde máte nějaké speciální kamufláže a máte tady dva, myslím, že to jsou vzhledy posádky, tuším, že, a nebo máte možnost vybrat si zálohy, 7 dvouhodinových záloh s bonusem 100%, anebo
300% zálohy na 2 hodiny v počtu 7 kusů na posádku. No a pak tady máte spotřební doplňky. Pokud potřebujete kredity, tak jdete do spotřebních doplňků, nebo prostě se vám nedostává. Osobně bych asi šel do té prostřední možnosti, přece jenom budete expit, potřebujete expit posádku a tady to jsou mocné bonusy, jak pro váš tank, tak i pro vaši posádku. Tady už máme tier 2, tady budete potřebovat 1400 těch bodů do Tank Rewards, no a za to můžete dostat buď optiku, máte tady pohon děla, samo o sobě tohleto vám dá dohromady, já nevím, nějaký milion kreditů, to je zajímavé, respektive museli byste dát za to milion kreditů, a nebo to můžete prodat za tu poloviční cenu, takže 500 000 kreditů, dejme tomu, že z toho můžete mít. Pak jsou tady prémiová žrádelka, od každého máte 5 kousků, to je finančně vlastně srovnatelné s tímhle s tím. Jestli nepotřebujete nutně prémiové žrádelko, já bych jednoznačně šel do té první možnosti, protože tady to vybavení určitě užijete na tancích a nebudete muset za to dávat zbytečně kredity. Na týru 3, na těch odměnách, tak abyste se sem dostali, potřebujete 2100 těch bodů do Tank Rewards. No a tady je něco, co už si myslím, že stojí za to. Jinak samozřejmě já jsem tam nezmiňoval ty 10%, teď tady už 20% slevové kupony do shopu, ale to je na všechno, co není zlevněné v akci a tak dále, tak dále. Tady to je zajímavé, protože tady už máme, ano, nějaké spotřební doplňky a je jich dost, máte vlastně 45 kousků, takže to je v ceně nějakých 450 tisíc kreditů, když to prodáte, jestli to počítám dobře, takže to je fajn. Ale to, co asi budete chtít, a nebo spíš já určitě bych si to vybral, tak to jsou ty univerzální blueprinty. Myslím si, že každý máme docela dost těch národních, ale ty univerzální, ty potřebujete spojit s těmi národními a těch prostě se nikdy nedostává, alespoň mě, takže já určitě tady z toho budu volit tu první možnost. Na tier 4, na ty odměny se dostanete tak, že nazbíráte 2600 bodů do Tank Rewards. A co za to můžete si vybrat? Můžete si vybrat buď dvakrát ženskou posádku, která má už 6. smysl, nebo můžete získat 3 garážové sloty a 3 dny prémiového účtu, a nebo vybavení v podobě trojkové ventilace a binokuláru. Samozřejmě 3 dny prémka jsou fajn, a je otázka zase, jestli máte například nějakou 8 prémiovou a jestli jste u toho schopni následující 3 dny nějak jako tak rozumně sedět, abyste si vydělali, protože ta třetí možnost, přece jenom to je 500 000 nebo 600 000 plus 500 000 za bino, to je 1 100 000, které byste za tohle vybavení museli dát, a navíc je to vybavení, které určitě využijete na strojích. Garážové sloty se samozřejmě také hodí, stejně tak i velitelé, no velitelky se 6. smyslem. Tam je to skutečně na tom, co vy potřebujete. Já půjdu do té třetí možnosti, vybavení se vždycky hodí, to potřebuje prostě každý. Bino navíc můžete předávat mezi tanky bez postihu, na to nepotřebujete goldy ani kredity. A teď jsme u toho nejlepšího. Abyste se dostali na tier 5 odměny, potřebujete 3000 bodů do Tank Rewards a můžete si vybrat následující. Za prvé 1 týden prémiového účtu. Samozřejmě dokážu pochopit, že nemáte třeba prémiový účet, nekupujete si ho, tak tohle by se vám hodilo, ale popřemýšlejte o tomhle. Když budete mít prémiové vozidlo, to vám zůstane a můžete si vyjezdit daleko více kreditů, než byste za těch 7 dní prémka vydělali. Proto já bych rozhodně šel do jednoho z těch prémiových vozidel a navíc k němu dostanete ještě garážové stání, takže u těch tier 4 odměn bych rozhodně škrtnul tu možnost, kde máte garážová stání, protože tady minimálně na tenhle ten stroj dostanete extra garážové stání. No a který z těchto tanků bych si vybral? Oba jsou to dobré stroje, oba jsou to zábavné stroje, ale T3485M je přece jenom o něco výše. V každém případě se také zaměřte na to, co potřebujete expit, jestli třeba posádku na ruská metka, tak se vám ještě o to víc bude hodit to M-ko. Sotrvo celkově papírový tank, ale ten zásobníček má moc pěkný, ale 3485 M je takový držák, je to relativně opancerované rozhodně oproti ostatním šestkám, má to pěkné dělo, má to poškození za minutu, budete spokojeni, takže za mě nejprve 3485 M, případně bych pak vybíral toho Švéda a pak teprve den prémiového účtu
Ale samozřejmě nezapomeňte, a to je také důležité, určitě se na to budete ptát, pokud některý z těch strojů máte a vyberete si jej, tak nic nedostanete. Vy musíte tank prodat a pak si jej zase znovu tady pořídit tím, že si ho vyberete. Tím, že ho prodáte, získáte v kreditech tu částku a pak si zase ten stroj jakoby vezmete zpátky, objeví se vám v garáži, protože ho budete mít z těch tank rewards. Ale rozhodně to udělejte, až když si budete moct vybrat některý z těch strojů. Žádné goldy za to dostávat nebudete, to je takový blud nebo přání otce myšlenky, každý by chtěl za to goldy, ale opravdu těch se nedočkáte. Takže to by bylo vše k Tank Rewards, rozhodně zajímavá možnost, jak získat některý ze zajímavých tanků zcela zdarma. Není to taková šílenost jako ten maraton misí, ale přece jenom i ty Tank Rewards, jak jsem říkal na začátku, přituhuje a budete se muset trošičku snažit, abyste ty stroje získali a budete muset pravidelně hrát. To je prostě realita. Takže to je všechno. Pokud se vám video líbilo, dejte like, případně pokud pro vás bylo užitečné, tím lépe. A já se budu těšit u dalších podobných videí, případně recenzí, reviewů a návodů z vodka. Mějte se.